Také unikátní film, natočený během příjezdu prvního československého prezidenta do Frenštátu pod Radhoštěm, je k vidění na výstavě ve Frenštátském muzeu, věnované oslavě výročí republiky a Tomáši Garrigue Masarykovi, který město třikrát navštívil. První návštěva byla v červnu roku 1924, to projížděl vlakem od Ostravy a na krátký okamžik zastavil na Frenštátském nádraží, vystoupil, přivítal se s místními představiteli a zapsal se také do městské kroniky. Na výstavě je také k vidění Masarykův klobouk nebo kopie slavnostního zápisu v městské kronice, který prezident na vlakovém nádraží podepsal. Pro mě osobně třeba jsou velice zajímavé předměty, které možná na první pohled uniknou pozorností, týkající se spíše té doby vzniku první republiky a konce první světové války. Sem patří některé předměty, které pocházejí z období právě té první světové války, jako například zákopové prsteny, které si vyráběli vojáci, kteří byli v zákopech, nebo všelijaké pamětní vějíře, které byly používány potom pro charitativní účely. Výstava zaměřená na historii naší republiky bude otevřena do neděle 20. ledna a pracovníci muzea už mají jasno i v tom, jaké výstavy nabídnou návštěvníkům během letošního roku. Myslím, že ta nejzajímavější by měla být zahájena v dubnu letošního roku. Jmenuje se Les, říše prastará, mocná a zkrocená. Je to vlastně takový mezioborová výstava, která mapuje fenomén lesa od středověku až po současnosti z hlediska historického, z hlediska přírodovědného. Frenštátské muzeum tak nabídne putovní expozici, která loni mimo jiné získala nejvyšší ocenění v celorepublikové soutěži Gloria Musealis.